Pocházím z počítačové sítě systémů s různými městy a jejich obyvateli. Naším centrem je hlavní systém a já jsem jeho strážcem. V hlavním systému žijí dva moji přátelé se svými sny a touhami, ale také jejich nepřátelé. Člověk, zvaný uživatel, si pro radost spouští hry. Ale pro nás představují nebezpečí. Mým cílem však je všechny ochránit. Reboot! Nova uvádí seriál Reboot Barevná okna. Pavučina se prý vymkla z kontroly a celý systém se poškodil. Nesmíš věřit všemu, co slyšíš. Jaká pavučina? No, slyšeli jste? Jaká pavučina? No tak, ještě jednou dokola. Já tak nenávidím cvičení. Fantazie. V3. S tím nebude tolik starostí jako s 262. Prosím tě, 262, to je klasika. Co? Co je to, Bobe? Nevím. Myslel jsem, že vy strážci víte všechno. Fungu, co se to děje? Je tu... Bobe, hexadecimál se vloupala do archívu. Poškodila výtvarný program a ovládá ho ze svého sédua. Zničila celý ochranný systém archívu. Ano, zničila celý ochranný systém. Měli byste sem přijet, je to opravdu špatné. A co strážní? Zdá se, že strážní byli uneseni. Hexadecimál nás unesla. Mé drahé obrazy... Takový talent a tak nedoceněná, kritiky opomíjená. Co má takový umělec dělat? Jaké dílo stvořit, aby došel uznání? No. Tomu říkáte? Takové nesmysly. Čemu se směješ? Líbí se mi to. To jsem ráda. Už vím, kdo můj talent ocení. Hexadecimál!
zničila jsi mi věž. To mi zaplatíš. Když ten tvůj sektor byl tak ponurý, teď je veselejší. A nemusíš tak protahovat obličej. Exatec! Dušek Biru! Tak, a kdo teď? Bobe, to je šílený! Hlavní systém je vzhůru nohama. Měl bys vidět věž. Nanosekundu, mluvím s Fongem. Bobe, je to horší, než jsem myslel. Až přijde pravidelné ukládání do paměti, zůstanou všechny škody z jejího malování trvalé. Nemůžeš rozpojit článek v archivu a zastavit ji? Ano, ale předtím musíš zadat příkaz zrušit, aby se všechno vrátilo k normálu. Skvělý, takže to musím až do jejího sídla. Přesně tak, Bobe. Jakmile zrušíš malby, rozpojím článek, ale buď opatrný a nezapomeň. Fongu? Fongu, nezapomenout co? Můj drahý Fongu, za chvíli z tebe bude jenom ohryzek. Se ztratil. Ještě tohle. Kdo teď rozpojí článek? Musíme za tvou sestrou, Enzo. Je to poslední naděje. Set? Rychle, zkus okno. Dot! Dot, slyšíš mě? Dot! No, Enzo, řekl bych, že máme cenzuru. Naše turboskejty na tom taky nejsou moc dobře. A ne! Moje nová motorka. Asi budou s dopravou potíže. Zřejmě si budu muset pomoct sama. Nejdřív vyřadila Fonga a Megabajta. Pak znemožnila spojení a dopravu. Vypadá to, jako by měla nějaký plán. Hexadecimal? Plán? No, nazdar. Enzo, je to vážné. Potřebujem tvou pomoc. Musíš se dostat k Dot a říct si, aby rozpojila článek vedoucí k sídlu Hexadecimal. Žádný problém, Bobe. Frisket mi pomůže. Pojď, kamaráde. Počkej, Enzo. Do ničeho se nepouštějte, dokud nedám signál. Jaký signál? Ještě nevím. Ale až ho uvidíš, poznáš ho. Dobře, na mě se spolehni. A Bobe, buď opatrný. Neboj, Enzo. Mé osobní kouzlo mi určitě pomůže. Tak, Hexadecimal, přivítaj svého největšího protivníka. Zvnějšku i zevnitř odráží plastičnost díla abstraktní figurativní napětí. A toto dílo není významné jen proto, jak jej vidíte, ale i jak jej cítíte. Tvůrčí trýzeň a bolest umělkyně nalézáme v použití jemných a hrubých materiálů. Toto je skvělý příklad její práce se štětcem a zde vidíte její umění kreslířské. A co pak je tohle? To je madam jen strážce. Hej, promiňte! Natáčíme zde dokument Hexadecimal, sláva a šílenství. No, promiňte. Stop, to berem. Tak děkujem, končíme. Pojď, Majku, mám plán a počítám s tebou. Thank you.
určitě víš, kam jdeme. No tohle, to snad není možné. Co je to, friskete? Enzo! To je dob! Friskete! Co je to s tebou? Friskete! Sestričko, hned jsem u tebe! Ne, ona úplně zničila bezpečnostní systém. Takže nejen megabyte. Enzo, jsi v pořádku? A co je s frisketem? To je dlouhé povídání. Dot, mám důležitý zkaz od Boba. To je zlé. To je opravdu zlé. Umělec, jako by byl pro nás sledován představou strážce. Jak to myslíš? Tohle je její modré období. Radši s tím přestaň, dokud je čas. S čím? A toto je příklad strážcova rozdvojení osobnosti. Okamžik. Jasně. Tyjo. Tak, Majku, můžeme jít. Enzo, musíme najít výtvarný program a rychle zrušit přístup. Jo, málem bych zapomněl. Nemáme nic dělat, dokud nám Bob nedá signál. Jaký signál? To ještě nevěděl, ale prý ho snadno poznám. No, skvělý. Rychle, Dot, tudy. Enzo, počkej, to je nebezpečné. Neboj, je to jako schody. Hlídá sídlo hexadecimal? Ale víš, co to znamená, že? Jo, hex může zvětšovat, jak se jí zachce. Co je tohle? Vždyť je to směšné, je to jen nakreslené. Pro mě je to až moc skutečné. Říkala jsem ti, že je to nebezpečné. Vsadím se, že Bobovi by se to nestalo. Rozdvoj se! Program je
naprosto v pořádku, pane. Jak to máme v tomhle zmatku najít? Okamžik. Myslím, že mohu... ovládat okna. Výborně, Enzo. Do toho. Ne, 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 zkazy, vždyť ví, že tenhle strážce je můj. Tak vítej, Bobe, přišli jste mi zkazit radost? Ne, vlastně jsme tu kvůli interview. Vážně? Ano, ano, ovšem. Jsme tu jménem uměleckého programu hlavního systému. Jsou nadšení, že právě v hlavním systému žije tak slavná umělky. Chtějí, abychom natočili váš medailon. Medailon? Můj? O, konečně uznání. Tak to pojďte dál. Vezmu si jinou masku. Doufám, že to vyjde. Vidíš tam něco? Nic! Tady to není! Támhle je! Doufám, že Bob je na tom líp! Neboj, Enzo. Bob by se k hexadecimál bez opravdu dobrého plánu nevydal. Tak to je ten tvůj plán? Jo. A ani jeden z nás to nejspíš nepřežije, že? Přesně tak. Ale tomu se nedá zrovna moc říkat plán, viď? Jen do toho, Mike. Je to na tobě. Dnes večer vám představíme výraznou umělkyni hexadecimal. Je to malířka proslavená svou výraznou originalitou a obrovským záběrem. Hexadecimal dosud žádné interview neposkytla. Přinášíme vám exkluzivní přenos přímo z ateliéru umělkyně. Sídla! Prosím? Ze sídla umělkyně. Ano, sídla. Výborně, Majku, jen tak dál. Tak, hexadecimal, lidé se táží, kde berete inspiraci. Inspiraci, ano, no jistě. Inspirací pro všechna má díla jsem já sama. Mám ráda autoportréty. Myslím, že jsou to má nejlepší díla. Jsem připravena pro záběry zblízka, pane strážče. Příští týden promluví Al z Alova Bystra na téma pomalé jídlo, umění nebo porucha zažívání. Cože? Myslím, že tohle je ten Bobův signál. Enzo, musíš mě dostat k tomu oknu. Dobře, Dot. Tudy. Bez masky se hexadecimál přetíží a bude zničena. Hlupáku!
Co si to provedl, ty hlupáku? Tom, rychle! Všechno se vrací k normálu! Už tam skoro jsem! Enzo! Musím obrátit chod tohoto programu. Ano, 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 strážče, zachraň nás. Ach ne, Dot, teď ne. Prosím, pomoz nám. Set, zpátky. Soubor uzavři. Děkuji, Bobe. Set, umístit. V pořádku? V pořádku, Bobe. A co ty? Už je všechno zas, jak má být. Jako to vždycky bývalo. Bobe, co je s hexadecimal? Ta je na tom dost špatně, Enzo. Bude to nějaký čas trvat, než zase dostane chuť na malování. Ale pomohl jsem jí. Jak nejlíp jsem uměl. A je to vaše nemocnice pro zamilované. A tento výrobek dostanete za pouhých 99, 99, 99. Ne, ne, ne! Matko, co jste to udělala? Tamhle to zmizelo? To je strašné! V českém znění účinkovali Jiří Kalužný, Šárka Brázdová, Michal Přebinda, Zdeněk Rumpík, Jan Palouš, Jindra Janoušková, František Laurin, Petr Hýbner, Michaela Frkalová a další. Překlad Martin Mlíkovský, zvuk Jan Kacián, výroba Karel Kvítek, Jana Janoušková, produkce Mirka Rychlá, dialogy a režie Petr Dohnal. Vyrobila Česká nezávislá televizní společnost s ručením omezeným Nova 1998.